Městská policie Praha. Městská policie, prosím. Jo, dobrý večer. Haló. A kde jste? Tady, v Praze. No ale kde v Praze? Haló. Městská policie, haló. Haló, Městská policie. Ben 90, Ben 3. Prosím vás, zajďte Lamačova. Jo, rozumím, jsme tam za minuty. Před nějakou chvíli volal člověk Lamačova, nepředstavil se, něco chtěl oznámit. A pak najednou, na co jste řekl, že mu je blbě, že upad, začal chrčet. A teď se mu nedá dovolat, nevíme, co se mu stalo, tak zkusit volat na ten telefon, jestli neuslyšíme zvonění z nějakého bytu. Já vím, že to je 10patrový nebo kolikapatrový, ale od každého bytu prostě zavolat a poslechnout si u dveří, jestli jde slyšet ten telefon. Takže jste u bytu toho dotyčného, co volal, jo? Mluvili jsme s ním, mluvili jsme tady kolegové ze státní, přes dveře, pan jednou upadl, zraněný není, záchranku nepožaduje, přes dveře pouze chce otevřít byt planžetu, jo? Takže na základě toho kolegové volali hasiče, jestli to otevřou. Benem 91 info, byt hasiči otevřeli, pán zvednutý, na sedačce, ale pro jistotu hasiči zavolali ještě záchrannou službu, aby pana zkontrolovali. Ano, rozumím, bez záležitosti. Děkujeme zatím.